Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a toto jsou dojmy z hry King's Dilemma. Já tady využiju toho, že jsem už před nějakým časem tu hru představil a v tom videu, které vám tady dám takhle nahoru do růžku jako odkaz, tak tam jsem popsal, co to je za hru, jak se ta hra hraje. Takže dneska skutečně tady jak budu sedět a povídat o tom, jak se mi tahle hra líbí a jaké z ní mám dojmy. Já chvíli počkám, než to video dokoukáte. Kecám, si to pauzněte. Ale řeknu aspoň nějaké základní informace pro ty, kteří na to video koukat nebudou vůbec. Ta hra je od italského vydavatele Horrible World. Je pro 3 až 5 hráčů od 14 let. U toho bych se držel, těch 14 plus je v tomto případě rozumný limit. A krabice udává informace, že jedna hra je na 60 minut. Když to zprůměruju, tak se asi to bude blížit realitě, ale ty hry můžou trvat od 10 minut až třeba do 2 hodin. Podle toho, jak se vám zadaří, ale k tomu se ještě určitě dostanu. V této hře se stáváte členy mocných rodin, a to takových rodin, které ovládají jednotlivé části královský Angist, a ty rodiny mají své zástupce v nějaké radě. Ta rada, než by radila královi, ale ona vlastně hlasuje o tom, jak má král rozhodnout. Ano, tak to v království Angist funguje. Teď vtip je v tom, že každá ta rodina má v tom světě nějakou historii. Tu historii si přečtete také na zástěně vaší rodiny a ty historie toho, jakou mají ty rodiny vlastně jako roli v tom království, jsou dost odlišné. Některý je vložený obchodník, takový neutrální, s nikým nechce být ve zlém, nikdo je vyloženě dávno anexovaný a naštvaný na všechny kolem, nikdo je bojovník a hlídá hranice a chtěl by dobývat. Nějaká jiná rodina zase může být vyloženě zemědělská a zásobuje to království jídlem. Takže i jako ty rodiny, které reprezentujete, se zcela zásadně liší. A nejenom v nějakém fluffu, který tam máte napsaný, ale i v nějakých, řekněme, achievementech, to znamená v nějakých úspěších, které když splníte, tak dostanete nějakou výhodu, ať už jednorázovou nebo dlouhodobou. Nutno říct, ta hra je kampaňová. Tu budete hrát tak jako 15x, 16x a bude se to vyvíjet. Takže pokud tu mluvím o nějakých úspěších, o nějakých výhodách dlouhodobých, tak to je přes několik her, přes několik, a ne desítek ne, ale prostě 5 her budete hrát, abyste pak získali výhodu pro dalších 10 her a podobně. A krom toho, že máte teda, řekněme, tyhle jako achievementy taky pasovaný na tu vaši rodinu, tak i tam je nějaký styl toho, že vy nehrajete za jednu postavu. Jedna hra je jakoby jedna celá generace. Je to panování jednoho krále. Potom na konci hry král umře, abdikuje, přijde nějaký nový král a nasled druhá hra. A takže i vy logicky hrajete za jiné členy té vaší rodiny. A každý může být trošku jiný, takže jedna ta hra může být, že jste prostě rebel a chcete tam prostě rozvrátit. V jiné hře můžete být spíš nějaký oportunista, nebo nějaký jako budete chamtivý zrovna jako osobnost, což je udáno tady nějakýma tajnýma agendama, který se na začátku každé hry nějakým způsobem rozdělují. A to ovlivňuje, jak vy se v rámci té rady budete chovat. Tahle ta hra je celá o nějakých rozhodnutích. Tady se lízne nějaká karta, nějakého dilemata, něco se stane a je potřeba rozhodnout. A vy v rámci té rady musíte rozhodnout. Musíte hlasovat a říct prostě, já chci, aby to bylo takhle. Nějaká vaše síla, kterou do toho můžete vložit, do toho hlasování, je daná nějakýma klažitorama moci. A vy prostě máte nějakou zásobu a vy můžete ty žetony moci prostě říct jako hlasuju pro, hlasuju proti, nebo můžete i pasovat, řekněme, díky tomu získat nějaký jiný zdroje, nebo třeba žeton tady moderátora. Takže je prostě na vás, jakým způsobem budete hlasovat, kolik zdrojů do toho daného rozhodnutí investujete a podle toho, jak ta rada rozhodne, tak pak se ta hra vyvíjí. Tady je nějakých základních 6 příběhových smyček, které se tady odehrávají počas té kampaně. A ty příběhy se můžou vyvíjet různýma způsobama. Logicky, já mám odehraný asi, já nevím, půlku té kampaně teďkon a znám jednu verzi toho příběhu. Vím prostě, jak to jako jde nám, jak se ty příběhy navyvíjejí. Ale pokud vemu, že
třeba u nějakého příběhu jsme měli už třeba 4 nějaké rozhodnutí, které jsme tomu věnovali. A každý to rozhodnutí má nějaký vliv na to, jak ten příběh může pokračovat. Tak si představte, jak košatý, řekněme, ty jednotlivé příběhy, ty výpravy tady jsou. Tady je nějakých 6 hlavních linek. Já samozřejmě nemůžu říct, jaký ty linky jsou nějak. To nechám na každém z vás, aby objevoval, ale jsou tu nějaké linky, které se týkají nějakého průzkumu, objevování. Jsou tu linky, které řeší zdroje toho království. Je tu linka, která významně řeší nějaký jako, nechci říct konflikt, ale kontakt s nějakými sousedními královstvími. Je tu linka, která řeší nějaké společenské otázky. A například, když řeknu, pokud byste tedy řešili třeba například otroctví, a vy můžete říct na začátku, ano, otroctví je super, chceme ho, nebo ne, otroctví je prostě zlo a tady nebude. Tak na základě toho se do nějakého toho balíčku, to je tady balíček, pod kterým jsou ty rozhodnutí, každé kolo se tahá jedna ta karta, o tom se hlasuje, tak na základě toho vy tady vezmete nějakou obálku číslovanou třeba a dáte do toho balíčku nové karty. Je tam příběh, vy jste nějak rozhodli, má to nějaký dopad, něco se stane a navíc do toho balíčku přijdou další ty volby, to se zamíchá, takže za nějakou dobu, nějakým z příštích tahů, vy dostanete nový rozhodnutí, který naváže tam, kde jste vy v rámci té hry skončili. A je potom celá zásadní rozdíl, jestli byste řekli ano, chceme otroctví, nebo ne, nechceme otroctví. A to je jako první jako krok v tom příběhu nějakým, který se váže k celé té vaší kampani. A to, v jakém stavu vy máte ty jednotlivé příběhy, to je i tady daný nějakýma těma kartama příběhů, je tu teda těch 6 políček. Tady třeba vidíte, že máme v tom balíčku tohoto příběhu nějakých už jako 5 karet, takže už to pokročilo do nějakého hezkého jako stavu. A což je fajn, protože vy, když se k té hře vrátíte třeba po týdnu, po 14 dnech, tak to jdete na stůl z nějaké vaší uložené pozice a tady si můžete projít jednu kartu po druhý, kouknout se na ně, přečíst si je a vlastně hned zjistíte, kde jste, co se dělo, jaký je k tomu nějaký background. Navíc spousta těch karet znamená nějaké rozhodnutí, které jste učinili. A tady se ty věci, co tady máte, často podepisujou. Takže prostě tady je nějaká část příběhu, prostě všichni umřeli Dave a na té kartě je podepsaný Rosario, což je nějaký prostě ten z hráčů. A na konci hry počítám teda bude celkem důležitý, kdo do toho jednotlivého příběhu nejvíc zasáhl, kdo třeba v tom balíčku má nejvíc podepsaných karet a ten hráč potom dostane nějakou, řekněme, odměnu nebo nějaký postih. To, kdo za to může, bude v té hře jako hodně postižený. Takže to je super. Stejně tak řada těch rozhodnutí třeba nepřidává nový karty, nové obálky, ale jsou tu nálepky, které vy můžete lepit do nějaký kroniky. Zase nějaký jsou dobrý pro vaše království, bílý, nějaký jsou špatný, černý. Na základě toho i na začátku hry každý je ovlivněný nějaký počáteční setup toho, jaké má království parametry. Je tu vliv, bohatství, morálka lidu, blahobyt lidu, znalosti. Takže podle toho, jakým způsobem vy vypíte ty příběhy, jak se vám daří, tak se vám tady odemykají nový a nový prvky té kroniky, ty nálepky a ty vám ovlivňují nějaký základní nastavení těch vašich parametrů, to, jak je ten váš to království, jak úspěšné, v čem je dobré, kde má třeba nějaké slabé stránky. Tyhle ty kroniky ty zase nějakým způsobem stárnou, takže pak jsou přelepovaný, ale je to tam, je to velice zajímavá mechanika, protože skutečně vy to království zcela zásadně ovlivňujete, ať už těma příběhama, tím, co se tam děje, tak i tím, jak to království vůbec vypadá. To jsem se zase rozpovídal. Důležitý je říct, že tady vlastně hra končí dvouma možnýma způsobama, nebo ta třema. Jeden ten způsob je, že král umře. Vždycky se dá rozhodnutí nějaký, když se vyhodnotí, tak karta přijde na tu nějakou stupnici. Když se ta stupnice naplní a přijde nějaká další karta, která je konku lepky, tak hra končí, král umřel. To je jeden způsob toho, jak ta hra může skončit. Ten druhý způsob, který potom má nějaké dva podspůsoby, je, že kdykoliv se tady pohne nějakým tím ukazatelem, a želí tady ty ukazatele, tak se pohne i tady nějaký žeton stability. Pokud je tam nějaká absolutní stabilita, tak král prostě abdikuje, protože už je tam, co by tam dělal, nemá to kam posunout. A je to jakoby abdikace jako dobrá, jako řekněme, že jako prestižní, jako všechno je v pořádku. Když se všechno začne jako kazit, což může být taky zase rychle, tak to skončí dole.
Je to tak abdikace, protože prostě svrhnuté rebelie a je to teda spíš jako, řekněme, špatná ta abdikace. Já říkám dobrá a špatná, já vlastně nevím, jo, jak jsme tu hru nedohráli. Jsou to nějaký dva zásadní parametry, který si každý ten rod jako pamatuje a přenáší si je ze hry do hry. A to jsou dvě stupnice, stupnice prestiže a stupnice nějakého jako chamtivosti, nějakého chtíče, jako pomoci. Crave to je v angličtině, tak si pod tím představte, co chcete. Nějaký asi vhodný český slovo mě nenapadá, krom nějaký chamtivosti, chuti pomoci a něco v tom smyslu. A je to jako tak, že když pokud vy skončíte a máte prostě stabilitu maximální, tak většinou ten hráč, který má jako nejvíc bodů agendy za tu hru, tak získá hodně prestiže, je slavný, a ten, kde je poslední, tak získá nějak málo bodů jako toho chtíče, té chamtivosti. Pokud má naopak ta tableta je dole, tak zase hráč, který má nejvíc bodů agendy, to znamená, že se nejlépe činil během té hry, která skončila takhle, tak naopak získá hodně bodů té chamtivosti a poslední získá třeba nějakou malou prestiž, jako že se to snažil nějak jako zachránit, nepomohl tomu. Proč říkám, že nevím, dobrý, špatný, protože tady vlastně, pokud byste mělo počítat na konci hry, jako kdo vyhrál, tak já nevím, jak to funguje. Tady je tady nastavený konec každé hry a pak tam konec té kampaně. Tady jsou nějaké nálepky, které se pak lepí do nějaké finální kroniky, která je v pravidlech. Počítám, že kdykoliv skončí nějaká ta příběhová linka, tak vy si nalepíte nějaký ten tu nálepku do pravidel. Když tam je 6 těch pravidlech, tak je konec hry. No a pak se nějak počítá, kolik tam jako těch dobrých věcí, těch špatných věcí a vlastně to, jak se to potom hodnotí, co to znamená, co to reprezentuje, to je jako odhalený až počas té hry, takže já vlastně nevím. ale nemám s tím bez problém. Teď se můžeme dostat konečně k nějakému hodnocení. Tato hra je a bude nutně silně polarizující. Pokud jste hráči, kteří hrajou na vítězství, rádi mají odhalené informace, ví, co se děje, ví, co je vítězná podmínka a nějakým způsobem to hrajou jako mechanicky, tak pro ty tato hra vůbec není. Ty skončí tak, že budou sedět, kouknou se, řeknou, jo, to rozhodnutí mi tady přidá tohleto, nebo tady tohleto, nebo mi to rozhodnutí jedno a prostě ping jdeme dál, ty to odehrajou, ta hra bude trvat půl hodiny a budu si říkat, že to prostě vůbec nebaví. Jo. Takže pokud jste takovýhle hráči, tak ta hra prostě pro vás není. Jako. Já nebudu říkat, že pro vás je špatná, ta hra pro vás není. Nehrajte ji. Jo. Pokud jste hráči, kteří si chtějí užít příběh, chtějí si užít extrémní interakci mezi hráči a užít si extrémní nějaký sociální vazby, užít si roleplay, tak v tu chvíli tato hra představuje naprosto špičkový prostředek, jak tohoto docílit. Tohle ta hra, to je něco mezi deskovkou, nějakým LARPem, RPGčkem, to je sociální aktivita, jo. To, co se tady děje, je úplně neuvěřitelné. Já jsem zmínil, že vy tady máte nějaký achievementy, které vám řeknou třeba, pokud na konci hry je z těch žetonů tady ta, co to je, vliv nejnižší ze všech, tak si tady můžete něco zaškrtnout, jo. Nebo máte tady tu kartu těch toho tajného cíle, která vám říká, že by bylo fajn, kdyby všechny ty ukazatele byly jako nahoře, za to máte třeba body. Jo. Takže to jsou jako nějaké vaše cíle pro tu jednu danou hru. A ono to jako není, že by každý to rozhodnutí, který se vyřeší, bylo pro vás špatný nebo dobrý. Ta hra je postavená tak, že každý to rozhodnutí bude pravděpodobně alespoň pro jednoho z těch hráčů buď to hodně špatný nebo hodně dobrý. A vy jste často v situaci, že to rozhodnutí jako z nějakého herního hlediska, z herního hlediska pro vás není nějak významný. Vám je vlastně jedno, jestli to půjde nahoru nebo dolů, protože ty ukazatelky vás vůbec nezajímá. A nebo to je i rozhodnutí, u kterého víte, že tam není jako odměna nebo jako výsledek nějaký pohyb těch ukazatelů. Ono každý to rozhodnutí už má na sobě jako dopředu, že asi ovlivní znalosti, asi ovlivní morálku. Jo? Takže vy si řeknete, hele, prostě pro mě to není zajímavý. No ale pro nějakého hráče to zajímavý bude. A to jsou právě chvíle, kdy vy si budete chtít vžít do role. Budete se chtít vžít do role toho svého rodu, toho království a budete se fakt přemýšlet, co chcete. Chcete tam to otroctví nebo nechcete? Vašemu rodu tady výsledku asi jako pro vás
to je rovnocenný jako herní podle jako nějakých bodů. Ale vy chcete to otroctví nebo nechcete, tak já bych třeba jako řekl, že asi jako to otroctví nechceme. Takže pokud tam to je jedno, tak k čemu otroctví? No ale pak tu bude jeden ten hráč a ten tam prostě bude mít tu výhodu, nebo bude mít navázený. A protože já chci otroctví a začne to hrát a říká, kdo tady bude pracovat, nemáme lidi, produktivita, ekonomika, rozvoj a co ten člověk bude dělat, když bude tím otrokem, bude tady někde krást a já nevím co. A vy teď začnete koukat a začnete se dohadovat. Protože vy tam to otroctví prostě nechcete a navíc je prostě úplně jasný, že jim o něco prostě jde. A v tu chvíli tady nastupuje nějaký přemlouvání, kdy prostě už se tam dostává nějaký možnost, nějaké uplácení, něco za něco a jako takový ten fakt jako roleplay. A často tady jsou ty věci fakt hodně brutus. Já vám na konci tohoto videa, tam až po titulkách, nebo po rozloučení vám dám kousek úryvku toho, jak by ta hra třeba mohla vypadat pro ty z vás, kteří se chtějí trochu pobavit a nevadí jim trochu nižší úroveň zábavy. Ale tohle to jako chci vypíchnout, jo. Pokud tomu budete chodit tak, že mně jedno, jestli otrcí bude nebo nebude a nevidím tady nějaký pro mě významný posun, takže se nudím a prostě pás, tak v tu chvíli jako se asi jako nudit budete, když se vás u stolu, tak se jde víc. Ale pokud do toho fakt budete bušit a budete se snažit dělat ten roleplaying, ať už nějakých svých osobních pocitů, nebo toho, jak si myslíte, že by mělo vystupit ta vaše rodina v tom sporu, nebo toho, co je pro vás dobrý, řekněme, právě na základě nějakých vašich tajných cílů, nebo nějakých i otevřených agent, který tady v té hře máte. Jo. Často to je o tom, že vy se chcete zapsat do té historie. Vy to chcete být, kdo veme pak tu kartičku a podepíše ji, protože vy jste ten důležitý, vy se chcete zapsat do historie. A toto je hrozně silný prvek v této hře. Tady jsou ty nálepky, ty jsou podepsané, jsou tu ty karty příběhu, ty jsou podepsané. Vždycky to podepíše ten, který za tím rozhodnutím stál, který za tím rozhodnutím do toho rozhodnutí dá, řekněme, nejvíc jako energie, nejvíc těch žetonů vůle třeba. Ten pak dostane ten žeton lídra a ten to pak podepíše. A vy to chcete být, takže prostě vám to je třeba jako jedno, jako, nebo prostě říkáte si, mám dát tu prostě moc nebo nemám, ale vy se chcete zapsat. Chcete udělat nějakou změnu a to je asi nějaká jako vrozená lidská vlastnost. To není to, jaký tady ten konec té hry nějakým způsobem otevřený. Tak já nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale já tam prostě chci být podepsaný. Já chci, aby třeba vidět, že můj rod Daxů prostě něco udělal prostě jako žádný úlevy prostě tady pro lidi. Pojďme všichni makat a jsem to tam já podepsaný. Jo. Takže to je důležitý prvek nějaký té motivace. A pokud v sobě nemáte něco, co by vás hnalo k tomu jako pocitu, že vy chcete něco udělat, vy se chcete podepsat, vy to chcete hrát tu hru. Vy to chcete hrát jako prostě tady rodina Daxů, Markýze z Dualaku, jo. Tak pokud nejste hráči takhle jako roleplayoví, tak vás ta hra se bavit nebude. Ale pokud jste na tohleto, tak ta hra je to nejlepší, co jsem zatím jako na stole měl. Abych to objektivně ještě zhodnotil jako z té druhé stránky, tak já musím třeba říct, že si myslím, že se dalo víc vyhrát s grafikou některých prvků v té hře. Vy se na tu hru budete koukat na fotkách na internetu, možná i v tom videu, tak ta deska vypadá prostě šíleně nezajímavě. To prostě přijdete, nezajímavý. Vůbec to jako nepoutá pozornost, nejsou tam nějaké jako chytlavé věci, které vás zaujaly na to. Můžu říct, že ve skutečnosti to je hezčí, než to vypadá na fotkách, ale stejně si myslím, že v dnešní době je tam velký, velký nevyužitý potenciál, co týče nějaký grafiky, jako té desky, řekněme třeba i těch hlasovacích karet. Jo, to jsou určitě jako prvky, které si myslím, do těch žetonů. Jo. To jsou podle mě věci, které asi šlo trochu líp vyhrát. Jo. Tady třeba žetony mincí. Prostě velký kolo, malý kolo a desítka takhle čtverec. Jako vůbec to není hezký, jako vůbec. Jo. Já chápu, že to je hra, kterou prostě si budete hrát 16x, 15x a pak ji zahodíte, jako jo, protože to je polepený, popsaný, politý pivem, živokapíku. A jako ano, vemu ji a zahodím asi, nebo si někde vystavím, nebo já nevím, si budu dát dám ji na úkro prostě a podepíšu ji vevnitř a dostanu to milion, ale prostě ty mince jsou hry, kde ty mince jsou prostě hezčí. Podstatně hezčí. A úplně nerozumím tomu, proč by nemohly být hezčí i ve hře King's Dilemma. Takže za tohle to ode mě
taková výtka. Karty těch, zástěny těch rodů jsou luxusní, jo. Ty karty, ty obrázky na těch kartách jsou taky luxusní, tam jako vůbec není problém, ale tyhle ty prostě, tyhle ty karty, žetony, ta deska, tyhle žetony, to prostě jako to jako ne. Ohledně zpracování ještě musím zmínit ten úžasnou věc, která mě na této hře opravdu nadchla, to je tady ten otvor. Tady prostě, když jdou ty rozhodnutí na konec hry, tak jdou prostě prý ze hry. A tady je prostě dírka, vy vezmete kartu, uděláte šup a je tam takový odpadňáček na kartu. Což je mimochodem parádní alternativa k trhání karet v legacy hrách. Proč to ještě nikoho nenapadlo? Takže tak, to je asi za mě k hodnocení hry King's Dilemma. Určitě je dobrý, když sežnete partu těch 3 až 5 lidí, budete hrát stabilně s tou skupinou a fakt těch 15-16 her společně dáte. A věřím, že pokud máte aspoň trochu rádi roleplaying, tak si tuto hru úplně maximálně užijete. Já vím minimálně o pár českých vydavatelích, který o této hře alespoň uvažují, tak pokud vás ta hra zajímá, pokud vám ta hra líbila, tak napište pod toto video třeba komentář, třeba se to ty vydavatelé přečtou a řeknou si, že to stojí. Já to považuji za, řekněme, trošku jako riziko v dnešní době vydávat takovou velkou, na text náročnou legacy hru, vzhledem k tomu, jak se legacy hrám u nás nedaří, ale třeba budou podmínky takové, že by se to dalo podařit. A tahle hra by se to určitě zasloužila. Těch textů je spoustu a hodně dodávají na atmosféře. Takže pokud fakt nemáte jako silný angličtinář ve skupině, tak by ta hra mohla být pro vás problém. Ale říkám prostě, zkuste to teď zbombardovat palcema a komentářema a třeba nějaká šance ještě je. Jo? Takže jo, pokud chcete, tak vydržte ještě chvilku. Na závěr pustím video kamaráda hrajícího hru King's Dilemma, který to vzal opravdu vážně s celou plnou vervou a jistě vás pobaví. Tak a to je ode mě zatím vše a já vám přeju zase pěkný víkend, pěkný nový týden a na viděnou, naslyšenou a ahoj. Nebylo! Máme šanci s tím něco dělat na svém domu! Já bych se nesměl něco dělat! Naše království krachuje a jenom kvůli tomu, že tady někdo chce nějaký červený železo! Armáda! Červeným železo! Zvládneme to i nyní, ale bez financí i s červeným železem! Potřebujeme podporovat naši ekonomiku a naše vojáky! Na co budeme mít tady skvělý červený meče, když nebude být kdo, aby s tím bojoval, když je nezaplatíme! Protože zaplatíme, neplatíš vojáky, ty bojuješ proto, že chceš dobít další území. Já nechci dobít, já chci přežít, podívej se, tady máš monstra ze severu, já nás tady chráním a ty chceš utratit ty peníze za skvělý meče. I těma mečema jsme schopni odrazit monstra, dobít veškerý území, tady můžeme. Kdo ty meče bude držet, když nebudeme mít výcvik našich vojáků? Ha, my se rodíme, budeš to držet ty, kteří krvi. Ty, který je požralý, kde jsi na jihu, nehnul ani rukou, budeš tady hnul. A ti ukázat tou rukou hnu? Tady prostě potřebujeme to železo! My potřebujeme peníze v kase, ubrání naše království! Ano, souhlasím! Peníze v kase, když budeš mít železo a když budeš mít železo, ubráníš a vezmeš vlastní, kde chceš! Kápete to? To železo je síla! Za železo si nic nekoupíš! Síla je v penězích! Přesně tak! Jasně. Když jsi na bojišti, když dobýváš nějaké město, peněz nemůžu ani hovno. Pořádné meče, pořádné zbraně. Ale pořád ty chceš dobývat mečema. Meče nelevitují, ty potřebuješ ty lidi, ty reální lidi. A ten lidi se dají najíst. No a co, tak si tady neudělá... Ty potřebuješ je zaplatit zadarmo. Počkej, tak by se uklidnil. Jedna věc, toto nejsou prachy obyčejných lidí. Ano, to je peníze království, já vím. Ano. A ty lidi, co nám to budou, držet, jsou tady. No to není jen jídlo. To je to, jak ty to skupy. My jsme, teďka máme lid, který je na naší straně, který za nás bude bojovat, který za nás bude umírat. A říkám, dejme jim tu možnost, dejme jim možnost slavně umřít. Jak dlouho?
Souhlasím, bude. Dostane se semka, no. Přestane mít bohatství. Tak to bude probíhat ještě pěkný pár minut. Podpoří.